Čau, jsem Videjka a dneska tady vaši videjko z Minecraftu. Dneska se společně podíváme konečně na nový včelky v Minecraftu, které teďko přibyly s novým updatem 1.15. Vím, že to je trošku už asi obtejden, co to tady vyšlo, ale nicméně dostal jsem se k tomu až teďko a jdeme se na to kouknout. Máme tady dneska mapu na Bedrock edici. Kterou v podstatě momentálně si můžete stáhnout zdarma, máte ji dole v popisku videjka, snad pokud já to nezapomenu, nebo se přihlášte do Bedrock edice Minecraftový a máte tam prostě zdarma možnost ji stáhnout, je to na storu. A v podstatě v této mapě budeme mít takovou menší adventure mapu, v uvozovkách menší adventure mapu, ve které se dozvíme všechno nový o všech těch čelkách, co tady přibyly. Všechny nový bloky tam budou, všechny nový věci ohledně těch včeliček, co dělají a podobně, tak se všechno dneska naučíme a prostě aspoň budeme mít nějaký jako, jak to říct, nějaký myšlení o tom, že prostě budeme vědět, co je všechno novýho v tomhle updateu. Zároveň tam bude nějaký příběh, jako vždycky, prostě v adventure mapě má být nějaký ten příběh, takže začíná to tím, že v podstatě momentálně my se máme dostat na nějaký ostrov, kde budeme samozřejmě mít nějaký ten menší parkour pomocí právě těch nových bloků, co mu tam přidali, a zároveň bychom měli teda se dostat do nějakého včelího úlu, ale tam už to všechno bude zajímavý. Máme se za těšit lidi, pokud se vám bude velký líbit, nezapomeňte hodit like, a když tady bude, dejme tomu 800 likeů, bude to vážně parádička a pojďme to nějak trošičku hypnout, takže jo, budu moc, když budete třeba sdílet toto videjko, bude to fakt suprový, takže když tak to můžete poslat svým kámošům a všem a prostě bude to paráda, budu to hrozně moc rád. My se máme rychle tady dostat do těch doků, takže se rychle dostaneme do doků, kde pojedeme lodí na nějaký ostrov, tamhle na ten, kde už tady si můžete všimnout v dálce, že tam jsou nějaký jaký, jakoby, no vypadá to, jak kdyby to byly prostě nějaký úly, jo, takže tam už půjdeme a tam už budeme tady dělat nějaký zajímavý věcičky právě s těma včelkama. Takže, jsme tady. Row to Honeycomb Hollow, ano, momentálně tamhle ten ostrov, který právě se jmenuje Honeycomb Hollow, což je teda nějaký úl pro ty včely, takže tam teda dojedeme takhle krásně na lodičce, na této krásně dřevěné lodičce, jak to jede, nice, a už si můžete všimnout, že už tady máme první bloky, který jsou úplně totálně nový v Minecraftu, takže já si teďko rychle z tohohle vystoupím. Explore the caves, sakra, proč najednou začalo pršet, to je totálně na prd. Tady si můžete všimnout, že máme úplně totálně z brusu nový bloky, který vypadají úplně totálně luxusně, hej. Fakt, jako musím říct, že se mi strašně líbí. Jeden z těch bloků je momentálně i tohleto, což by měl být jakoby v podstatě med. Něco jako slime blok, to je v podstatě. A je dobrý v tom, že v podstatě on vás jakoby, jak to říct, že na vás jako na sebe přilepí a vy v podstatě můžete pomocí něho takhle potom jako chodit a dělat různý jako parkour nový věci, což je opět totálně luxusní. No, pak tady máte samozřejmě tenhle ten blok, ten osobně teda teďko nevím jako jak se jmenuje, nevím osobně jak se jmenuje ani jeden z těch bloků, ale tenhle ten blok vypadá spíš jako kdyby to byl prostě už jako samotný med, taky jako nějak hozený do sebe. No ale podle mě se to všechno dozvíme dneska v tomhletom videjku na této mapě. Máme tady dokonce i králičky a tohle to vypadá hodně hustě. Tohoto fakt vypadá, jak kdyby to byla prostě nějaká kejvka se včelama nebo s něčím takovým. Takže tady teďko to máte, hele, hint. You can stick yourself to honey block walls. My v podstatě se můžeme přilepit tady na tyhle ty bloky a pomocí nich přejít přes to pohleto, aniž bychom prostě spadli dolů, což je prostě paráda. Teď jsem se na to přilepil, což je mega hustý. A v podstatě čušte na to. Já takhle jenom potřebuju vylézt teda jak nahoru, což mi teda Jaj. No aspoň, že tady máme ten žebřík, takže aspoň takhle to můžeme udělat. Nicméně, já budu asi muset vyskočit asi vejš. Hop! Ne, počkej, jinak. Já budu muset vyskočit tady přes tohle. Čuč. Nice, stej, spadneme dolů. Tak já právě přemýšlím nad tím, jak my se máme jakoby přilepit přímo na to, aby jsme takhle přes to mohli přejít. To je celkem jaký zajímavý, že já se takhle přilepím a my mu takhle můžeme krásně pokračovat, to jo. Jo takhle, mně stačí, když prostě jenom takhle vlezu na ten jasný, no tak to je hustý, hej. Takže takhle v podstatě můžete normálně nově tady dělat takovýhle prostě parkourový věci pomocí těch nových bloků. To je hodně dobrý, to je hodně dobrý. Explore the caves, takže OK, tady už máme první úl. Nice, čušte na to, tady máme první úl od včeliček, což je paráda, určitě se potom o tom nějak dozvíme nějak jako víc, to se určitě nemusíte bát, za chviličku o tom budete vědět víc, akorát já teďko koukám, že jsem udělal strašnou chybu, že já jsem v podstatě tady přes ten v uvozovkách parkour nešel jakoby tady přes tohleto, co jsem měl jít, takže já bych měl přeskočit sem a potom,
Tak to se mi moc nelíbí, lidi. Víte, takhle na těch blokách moc skákat nemůžete, takže se potom v podstatě moc jako daleko nedostanete, když z toho spadnete. To je pěkně špatný, tak wait for it, já to udělám. Ne, taky ne, boha. Degeš, neumím skákat na těch nových blokách. Musím říct, že je to docela takový jakože. Zajímavý. Tak teďko dobrý, teďko v pohodě. V pohodě tady teďko projdeme přes ten roh a jsme na druhé straně. Super! Musím si jenom prostě pomalu, ale jistě zvyknout na ty nový bloky, protože je to teda jako docela zajímavý, abych se přiznal. OK, you can slide down honey blocks, but you can jump off them. OK, právě teďko tady říkají, že můžeme po těch blokách sjet dolů pomalu, ale nemůžeme z nich zeskočit. Takže to je novinka. Takže my když v podstatě se skočíme sem, nebo když prostě tě skočíme tady na ty bloky, tak v podstatě takhle slideme dolů. Jo, to je docela zajímavá funkce. Celkem zajímavý si myslím. OK, zajímavý jaký nový prvky prostě do parkour map, určitě na 100%, to už úplně vidím, že v hodně parkour mapách tyhle ty nový bloky určitě budou. Tak, já doufám, že teďko nespadneme, dobrý, nespadli jsme, dali jsme to úplně v pohodě. No a tady už konečně budeme mít teda nový informace o těch včeličkách. Explore the caves, tady třeba například to je to, že třeba prostě včelky mají strašně moc rádi různý kytičky a podobně, že oni je hrozně moc rádi opilujou a podobně. Nebo tady můžete vidět, že prostě, když budete mít prostě včelky u vašich různých nějakých, jak to říct, věcí, které prostě si budete chtít nechat vyrůst na to, abyste měli jídlo, například obilí, mrkev, všechno možný, znáte to, tak oni vám to prostě budou opilovávat a úplně v pohodě najednou vám to vyrostne daleko rychlejc, než byste řekli švec. Tady už máme první včelky, což je prostě parádička, že se hrozně ty včelky líbějí, na rozdíl od třeba těch včelek, co jsou v různých modách, jako například forestry a podobně, tak mě tyhle ty včelky se strašně líbí a jsou strašně roztomilý, ty kráso. Fakt jsou superový. No, tady teda koukám na to, že tam si ty včelky dokonce i můžeme ochočit pomocí lana, což já jsem třeba nevěděl, což mi přijde celkem zajímavý. A nebo si pomocí medu, když dáme teda pod ten úl, když dáme oheň, tak my z toho podle mě můžeme získat teda nějak jakoby potom med, nebo no, to vůbec nevím. Jo, tady vidíme, že včelky teda přes noc spějí, přes den má lítají a přes noc spějí, to je taková ta klasika. Jo a včelí bodnutí, nebo vosí bodnutí, včelí bodnutí, to jsem vždycky byl úplně retard, způsobuje poison, takže asi tak. No, my mu teďko přejdeme teda zase k dalšímu parkouru, takže mu teďko půjdeme teda dál. Takže tu je to krásně teďko proběhneme a za chviličku už by tam teda měly být snad včelky a už by se to snad mohli, doufám, zkusit všechno jako sami. Já jako doufám, že si to za chviličku zkusíme sami všechny ty nové věci, protože jsem na to strašně zvědavý a v tomto videjku si myslím, že by to bylo celkem fajn, kdyby jsme to takhle měli. Takže jsme tady nahoře. Mushroom Hive, follow the road. Jo, máme jich momentálně tamhle, tam těch čelů, ty kráso, OK, to bude hodně zajímavý. Tady těch rostlinek a všeho, co můžou opilovat, je strašně moc. A tady máme těch úlů, jak svině lidi. To bude hodně zajímavý, tady dokonce je to plný medu, wow. Mushroom Hive, up the hill and the road, jasně. My se máme dostat momentálně tamhle asi ten Mushroom Hill, tam evidentně bude nějaký ten cápek, ke kterému se v podstatě v tom dobrodružství v uvozovkách máme jako dostat. OK, prkna ze smrkového dřeva tady máme a máme si vzít potom nějaký med. Nebo med máme potom asi někde získat, to ještě potom asi zjistíme, kde ho získáme, že jo. To bohužel teď ho žádný nemám, ale určitě ho si berem nějak potom. Mě by zajímalo dokonce i jak ho můžeme jako sbírat zatím. To třeba jako teďko nevím, třeba v tom modu forestry můžete získávat med pomocí skupu, to vím, to jsme teďko s Maky nedávno dělali. OK. You're not a bee. Bees hide away during rain and at night, so you can't possibly be a bee. OK. Also, you're too big. OK, no. Follow me back home for shelter. OK, escape the rain. Dobře, Mumta mi teďko řekl, že Mumta je během noci a zároveň během i deště se ty včelky schovávají. Takže proto momentálně tady žádný včelky nejsou z toho důvodu, že Mumta je prší. Dobrý vědět, to jsem třeba taky nevěděl. My wings are all wet. Now I can't use them until they dry off. Bees have the right idea. That's why you'll never find them outside if it's raining. Ha, to jsem říkal. If you're going to make it this island,
Dvě období, jasně. You will need to learn. Ano, chci to naučit. Šup, nauč mě to. Oh, it looks like the rain is stopping. Follow me. I want to show you something. Yes, už jsou venku, včelky. No nazdar, čau, co děláš? Ty včelky už jsou venku, lidi. Už je to tady. Budeme tady mít včeličky všude. Pardon me, my hay fever is still in full swing. Dobře. Where were we? Oh, yes. Here is your first lesson. Do you see all of those flower fields? They're the result of all the bees' hard work on this island. Okay. Bees travel from flower to flower, gathering and spreading pollen everywhere. Pollen is vital for plant growth. Jasný. When a pollen-covered bee visit a crop, it grows faster. Jasně, prostě oni opilujou prostě ty kytičky jednoduše, jak jsem říkal právě. Go to the flower field, right, let's continue learning, come this way. Prostě tenhle ten velký včelák, nebo co to je, čmelák možná, no já nevím. On mě bude teda učit všechny ty věci o těch včelkách, takže jdem na to, jsem tady. Ještě někam mám mít jinam, nebo... Bees, jo. Like me, will only attack if they feel threatened. So don't do anything to cause alarm. Okay. You need to be very careful around bees, because if a bee stings you, it will die. Oh, cože, takže každá včelka, když vás dotkne, tak umře. So if you want a bee to follow Klasika. You, just hold a flower near it. Keeping the bee population count high is vital for a healthy ecosystem. Jasný. Chápu. Bees love flowers so much that if you feed flowers to bees, they will breed and create even more bees. Oh. Okay. Takže takhle můžete rozmnožovat včeličky. Máme teda můžete rozmnožit teďko včeličky. Takže když vezmeme tady tyhle ty on to je teda má, ty červený kytičky, tak oni včeličky poletí ke mně. A když vezmu pravý tlačítko, jak půjde ty srdíčka a druhý, teď bude malá včelička, o co? Malá yes! Bee for honeycomb malá. I think we'll name it. To je top. Buzz. Buzz a raketák. I haven't used that name yet. Yes, Buzz will do just fine. Nice. You did a great job out there. Ah, did you work up an appetite? I'm starving. Let's get something to eat. Jen by mě zajímalo, jestli musíte mít popravu tyhle ty červený kytičky, anebo můžete mít v podstatě úplně jakýkoliv kytky. Hej, to musíme potom někdy zjistit třeba někdy jindy, jo, ale jako dosádost by bylo zajímalo. Zkuste mi napsat do komentářů, jestli to víte třeba, jo? Hej, to by bylo celkem zajímavý. Ok, ale pokračujeme dál. Momentálně prý má teda hlad, takže asi něco jsme jdem budeme dělat. That bee nest is dripping with honey. Now we know we can harvest from it. Ano. When a bee visits a flower, it gets covered in pollen. The bee will take pollen back to the nest and the honey level will increase. The first thing we need to do is place a lit campfire under the bee nest to pacify the bees inside. Take this campfire and try it for yourself. Jo, takže my teda musíme, pokud chceme sebrat med právě tady z tohohle úlu, tak nám stačí, když dáme oheň, nebo tady ten campfire, pod tenhle ten úl. Což značí to, že, no, co udělá to, že v podstatě ty včelky by snad měly snad všechny vyletět ven a my to z toho budeme moci jakoby sebrat, pokud teda si to myslím dobře. Takže pravým tlačítkem dolů, okej. Okay. To gather honey from the nest, you'll need this glass bottle. Jasně, můžeme to teda vyndávat teda... You don't need to feel bad about gathering from the nest. Lahvičkou. They don't mind. As long as we help them, they will help us. Now, could you go gather us some honey? I'm starving. On chce med, aby se mohl najíst, tak chce med, ale já se chci v rychlosti kouknout na to, že they don't mind as long as we help them, they help us. Jasně, takže tohleto jim v podstatě v ničem neubližuje, což je super vědět. Já jsem si teda myslel, že teda když pod něj dáme ten oheň, takže se třeba vzbouřej nebo něco takovýhleho, ale evidentně se nezbouřej vůbec, takže teďko sebereme med a dobrý. Sebral jsem jim med, no. Takže,
Always eat the spot is a great cure for hunger. Okay. You dobře, vole, teda med je dobrý lék i na jak hunger, tak i na poison, což je dobrá věc. For some cake. Right, back to work. Come with me. I need your help with something. Okay, Pej, potřebuje s něčím pomoct. Dobře, jdeme to zjistit, co s čím potřebuješ pomoct, pane. Já si myslím, že momentálně budeme asi craftit tady něco, určitě tady třeba tohleto podle mě budeme craftit, o což jo. Prej ne. Tak nic. Co mám dělat tady, pane? Pane včeláku. No, jsem tady. Halo. As you can see, there are no bee nests in this area. Jo, tak to budeme dělat, fakt. That's because natural bee nests can only be found on trees. The south-facing side of the tree, to be exact. Beehives face south because otherwise, bees would have a hard time keeping track of time. They can always work out when to start and stop working as long as the hive entrance is facing south. Zajímavý. No teďko jsme se dozvěděli, že teda všechny včelky jsou, nebo všechny včelí úly jsou směřovaný na jih. Okay, to je co zajímavý. You can use these shears on bee nests to get honeycombs. As for the wood planks, you can find some inside the shed that's just over there. Here is also another campfire. Don't forget to place it under the beehive before shearing for honeycomb. Jasný, takže... Return to me once you have crafted the beehive. Aha, teďko máme teda vycraftit momentálně teda ten včelí úl. A on nám teďko řekl, že ten včelí úl můžeme vycraftit pouze a jen když momentálně třeba tady prostě budeme mít ten úl a jenom když pod to dáme právě ten oheň. Jinak to prej dělat nemáme, už jenom z toho důvodu, že oni by se naštvali jinak. Teďko když teda pod tím je oheň, tak to teda můžeme zničit. Nebo nezničit, já to nezničím, já to jenom z toho seberu jako takhle ten med, medová plástev, aha. Tak jo, sebrali jsme medovou plástev a můžeme vycraftit teda úl včelí. Takže to bude super, aspoň v tom budou teda ty včelky. Tak, jdeme to teda vycraftit, hodíme to tam takhle a takhle, super, plástev a máme teda včelí úl, super. Ten můžeme teda si položit tady, předpokládám, že jo. Ne? On mi ho sebral. This beehive is magnificent. Nice. This isn't the first time you've crafted something, is it? No to ne, no. To není poprvé. With that said, I have nothing left to teach you. You now know the way of the... Achoo! Váže si kejchnul, aha, okej, no. Bee. Dobře. I will show you a shortcut back to Poppy Isle when you're ready. Okej, on mi teďkom tady ukáže zkratku, aby jsme šli zpátky. No, takže v podstatě tohoto jsou jakoby všechny novinky, v fulzovkách novinky, ještě tam jsou teda ty bloky samozřejmě. Visit the bee scientist, okej. V podstatě máme tady jenom jako o těch včelkách, jako vidíme úplně jakoby v podstatě všechno, jo? Víme v podstatě úplně všechno. Vypadá hrozně roztomilé. A jo, to nevím, jestli víte, když takhle vypadají, když mají takhle ten zadeček bílej, tak v podstatě mají na sobě právě ten medík, který v podstatě jdou dát do toho úlu. Což je docela zajímavý. Right, it's time for you to head home. I've noticed your island is a little barren, so I prepared this for you. Co mi dá? Co mi chce dát? I have sent the beehive you crafted earlier with some bees inside back to the mayor. Also, have some flowers and these saplings to take back with you. All right, friend. Follow me and I'll show you the easy way home. Okay, tady jsou teda ještě nějaký věci, takže asi vezmu tyhle ty baňky. A vezmeme si i ty táboráky, to se celkem hodí. Vezmeme si i tady tohleto a tyhle ty věci. Tady mu to všechno seberem. Můžu tady to sebrat? Taky nemůžu sebrat, to je škoda. Tak a samozřejmě tohoto vezmeme taky. Ať si můžeme prostě udělat co nejvíc to jde. Těch, já teďko nevím, kudy on teďko přesně šel, ale snad teda půjdeme za ním jako dobře. A myslím, že jsme ho ztratili. To je pěkně špatný. On nám někam zmizel! On nám chtěl ukázat zkratku a jsme v hajzlu lidi. No, on je tamhle vzadu? Jo, on je tamhle vzadu, jasný. Tak dobrý, jdeme za ním zase zpátky. No, jdeme tady, okej. Okay. Take this elytra and like a true bee, fly back to your island with everything I have given and taught you. Okej, okay, získáme and od něj elytru. Take care of the bees and they'll take care of you. Dobře. Return to the mayor of Poppy Isle.
OK, takže se vrátíme teda zpátky, mám teďko tady na ten náš ostrov. A máme se teda dostat k nějakému starostovi tady místnímu, takže OK. Starostovi to teda dáme vědět, že jsme se teda všechno evidentně asi naučili a jak si musím všimnout, to je všechno hnusný, zničený. Což není vůbec dobrý, takže to tady opravdu musíme nějak pořádně jako opravit. Musíme tady dát ty včeličky, aby to tady byl hezký zelený a prostě všechno tady rostlo. Ty kráso, jdeme se to vrhnout, jáčko, jaká nevím, kde ten starosta je, jestli bude starosta tady nahoře, ne, starosta tady nahoře není, nevím konkrétně, kde starosta je, to budeme muset asi nějak zjistit, hej, protože vůbec jako nevím, co si budem, možná někde tady bude, jako jak tady v podstatě se z toho kouří, možná někde, ne, dobrý den, tady taky není, kde je starosta do háje, kde můžu najít starostu, starosto, kde jste? Little the mayor of Poppy Isle, ale tady žádný starosta není, to je divný, možná tak tamhle ještě nahoře, jako je to možný, že on takhle tamhle nahoře na nás bude čekat někde, protože tamhle jsem viděl dokonce, že tam byly i nějaký úly, jo, takže možná to bude tady nahoře, teda aspoň v to doufám teda, prosím, a to bude tady, ne. Ani tady starosta není, starosto, kde seš? Tak maximálně mě už napadá jenom ten jediný barák, který jo, je taky úplně prázdný, ani tam nemůžem do něj. Proč? Co se sakra děje? Proč tady nikdo není? Žádný starosta tady není, tak jako co to sakra je? To není normální lidi, jako sorry, to fakt není normální. Tohle je vážně divný, že tady prostě to kompletně jako nikdo není. Nevím. Co teď? Lidi, tak jsem se kouknul jedno videjko a ten mayor, nebo ten starosta, má být tady stát na tomhletom místě. A já tak trošku nechápu, proč ten starosta tady na tomhletom místě momentálně nestojí. Je to vážně divný, že tady teda jako nestojí. To trošku jako nechápu, protože on by tady měl být, reálně. A prostě není tady. WTF? Hej, můžete by to dělat sakra vysvětlit? Jako co teďko máme jako sakra dělat? Doha je! No jako lidi, co si budeme jako s tímhle tím, že tomu to takhle nefunguje, tak jako bohužel nemůžeme bohužel teď nic s tím udělat. Takže jediné, co mi napadlo, že bychom tady teda rozeseli nějaký teda sazenice stromů, aby jsme tady teda mohli teda jako něco dát, i když teda z toho to asi ani pokládat nemůžu, jak tak na to koukám, což je ještě totálně víc na prd. Tak to uděláme jednoduše, hodíme si teda game mode asi nulu. A začneme tady asi rozhazovat sazenice, nebo nějaký teda aspoň stromy, hodíme tady takhle normálně na féra prostě stromy nějaký, aby to krásně mohlo teda vyrůst. No a jo, já tady hodím teda asi táborák, jestli to teda jako něco udělá, evidentně spíš asi jako ne. Takový celkem jako zvláštní, nevím no, čekal jsem to jako, že to bude nějak jako lepší tady v tomhle tom stylu, co si budem. Jako osobně nevím, co teďko jako po mě tady jako by měli chtít, jako on by se měl objevit teda tam, co jsem teda viděl u několik videí a bohužel teda jako mi se tam teda neobjevil, takže teďko nevím co a jak teda dál. Lidi, asi ale i tak, myslím si, že by se to mohli dneska ukončit, doufám, že se vám video líbilo, pojďte like a když tak pokud si svou mapu stáhnete, tak mi napište do komentářů, jestli se vám tam ten děda nebo ten starosta objevil nebo ne, protože mi se tady prostě neobjevil, nevím prostě proč s tím je a jak to asi evidentně blbne. Ale ukázali jsme si teda všechny věci ohledně včelek, musím říct, je to paráda, hrozně se těším, až si třeba zahrneme nějaký survival a budu tam s těma včelkama různě nějak jako blbnout, ty si tam prostě ty včelky uděláme z nich třeba nějakou farmu a takhle. Někde bych to mohl třeba si zahrát, no uvidíme. My jsme, to bude všechno, uvidíme se někdy příště a zase se mějte. Čus.